dobrý, nikdo nebude stát. Tak je to našlapaný.
nějaká pálka, která vede. Ne, to je kontrolné normálně. To je normální válec, tak tím to učíš. Tam máš normální ty pěšky, jsou mají kontakty. Může to jako tu přístup ty kontakty, zabírají ty kontakty na ty válkoví. Je to v tom pokusu normálně v Madridu, je to vždycky válec. To ty úplně nejsou. Pane, můžete kus? Jo, jo, jo. Díky. Dobře.
YouTube, na parte da Facebook, aparece no Facebook, estaria aqui no canal. Até se via, que é que eu pedi, tá ligado? Tem um prato aqui na palha. What's happening, man?